Ahoj, tady Illy a hrajme Shadowlands. V minulé epizodě jsme se konečně dověděli pravdu o tom, co se tady Denatrius snaží udělat. Tedy asi víceméně hádám. A máme v celku pěkné množství zkušeností a tím pádem se už asi brzy dostaneme na úroveň 60. Nevím, kdo mi to jako... Jo, a je to. Tak jo, dostal jsem se na maximální úroveň, ale to nevadí. Protože pořád stejně nevím, co bych měl vlastně dělat. Takže se pokusím dodělat ty příběhové úkoly, co jsou tady. Jo, dnešní jsem měl domkl některé zajímavé. Kdybych mohl kliknout, tak bych se to taky dozvěděl. Tak, schválně. Jo. Ježiš, se tady... Však se ani nemůžu podívat do dungeonu bez úrovně předmětu. Kdyby dostal nějaké lepší předměty tady odsaď, tak bych se taky nezlobil. O! Zajímavé. Je příšerky to by... Pak se tady děje. Ty pavouci jsou opravdu hodně nepříjemné. Pomohl nám nebo? Jo, se za mě vykašlal zdá se. Co pak je toto? To bude která... Aha, tak to zatím teď asi nepotřebuju. No, asi to bylo efektivní trochu, no. A je tady víc potvor. A ten zvuk je mi povědomý. Taky rychlej. Tady to asi moc. The mall walker must be close. Jsem myslel, že to byla správná cesta. Je tady někde nějaká hádanka, nebo jak bych se tam měl dostat? Něco? Nepřijde mi zrovna. Tady ty dveře nejsou úplně... propustné. Tak škoda ne. Tak někam jinam se musím vydat. Dneska odpadl docela. I když taková spíš ambientní. Ty mi budeš jako stát pořád, jo, nebo co? Asi jo, zdá se. Co vlastně tady přesně mám teda dělat? A jo, tady mám něco zjistit. To se to asi úplně netýká.
Nějaký Vyslav tady bude. A tyhle ty už bych asi zvládnul. Já mám s tímhle tím bojem zatím dobrý. Není Pain. A jak ho mám zabít? Jaha. Tohle to stačí prostě. Funguje to, jo. Aha. Poradím tady. Ne, ne. A jo. Tak jo. Jdem dál. To je nějak hodně nepřátel, jo. Jo, tamhle je poslední. Tady zvířený to je? Zvířený to je? I cannot get any readings. It's too far away. I need to get closer. By slaying my Hopebreakers, you reveal your location to me. Your end. To mluví na mě? No jako, proč vlastně jsou najdou nepřátelé? Our scouts have spotted the Fearstalker on the road to Dreadhollow. Finish your preparations quickly. Have you seen the Moorwalker? Speak now or I bleed you dry. A jo. Jsou kamarádi. Every soul can be redeemed if it desires to be. Mm-hmm. The Maw is closer than you think. Tak jo, konečně mám opět náležité zbraně. I see. Aha. No, to je konečně aspoň i nějak jako rozumný vzhled, sice to jsou jiné předměty, ale hodí se to k sobě, že to má úplně stejný vzhled. Show yourselves, and I will grant you the mercy of a swift. The time is upon us. Troops, hold the line. Aha. No sacra. Nevím, co se má stát, ale jsem jistě připraven.
Musíš se podívat do kamery. Dobrý den. Bojujeme, jo? Nebo co teď se děje? We will snap out this resistance. In the master's name. She is trying to siphon the anima. Use the mind. Jo, aha. Tak, medailon si nechám, nikomu ho dávat nebudu. Ještě bych je tady mohl trošku pozabíjet, no. Krása. Co vlastně z toho dostanu? No, zlato jenom. No, tady se to ukázalo. Najednou. No, já koukám, že tady pořád je bordel všude, no. To dostanu, když to tady všechno zničím, tak... Kdo ví? Třeba... Třeba se to pak vyčistí, když asi pochybuju. Tower. Taky dobrý způsob. Tak. Dobrý. No. Bychom měli. Renathal, our rebellion is doomed. Find Duke Theotar in the Ember Ward. Only he knows the prince's fate. Theotar. Aha. Dobře, no tak. Jde se dále. Naštěstí je to hned tady poblíž. Jo, to je ta čtvrť Revendretu, která vlastně byla nějak sežehnutá světlem. Nebo co se to tady vlastně všechno stalo. To vidět, jsou tam paprsky světla. Tady je nějaký, jo, Stonehead. Bez tak mi řekne, že mě tam nepustí. Jo. Dobře, takže budu muset udělat dokument, co vypadá, že tam patří. Tam je Renatal v tom, jo. Jsem nad tím nějak se ani moc nezamyslel. Tak jo, ještě pergamen. No. Čemu to je? To je zajímavý, že takhle můžu házet na zem předměty, ale nemám ponětí, k čemu to je. No jo, no, tak asi mě zničí. Efektivní. Hmm.
Tak jo, krása. Co mám teď, mám něco použít? Jo, tamhle se mám vydat. Jo, chápu. Aha, jo, to funguje. Dobrá. Mají ty restovné. Jo, to jsou 12 tohle. Dobře. Tak co jsem všechno udělal? Murder. Tak to mám tvrdit. Tak jo, tam dáme. Twelve minutes. Tak. To vypadá velmi přesvědčivě jistě. Budu muset prchnout. Tak tamhle máme kamaráda. Dobrý den. Už mám dokumenty. Fancy stamp in big words. That's the Ukros. Obviously, I can read all this, and it definitely says what you say it says. Mm-hmm. Okay, you're out of here, bad bud. Oh, the device. Fall, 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 fall. Yeah. Oh. A vypadli? Lost troop, double doom, cease wonders, offering, awake! Bread? Hot chase, keep pace! No jo, tak jo. A tady to skoro vypadá docela hezky, jo. Kdyby tady něco mělo i růst. Za chvilku. House of mad, sad, sad, sad. House of mad, gad, gad, gad. Jaká skrýš tady bude? To je to. Co tady máš? Outfox the fox, laughing stocks, poppycocks. Is that you, Tubbins? Did you receive my message? Huh? Oh, you are no Tubbins at all. Forgive my poor manners. Hej, to ty udar. Insanity is no excuse for bad manners. If you discover my parasol, protect it. No, yeah. If you discover, allow me to apologize in advance for what I will become out there. The light is unforgiving to my kind. Ach ja. Už se sbírám vůbec z nich tady dohromady. Nezajímavé. O. Konečně něco zajímavého. Máš. To vypadá fakt hodně, hodně zvláštně, ale zajímavě. Proto doufám, že na něčem podobném nebude vystaven další datadisk.
Tak kolik to tady ještě mám se sbírat? Abych... No, to je jedno. A další. Tak pojď sem. To snad už není? No, jako. No, no. Hidden darkness. Save. Nepomáhám mu to zrovna, by, mohl bych řekl. No, tady něco zajímavého je. Hidden darkness. Save. Inventory is. Jo, mám zrovna plný inventář. A jídlo tam je dokonce. Ještě všechno prodat tady tohle. To nepotřebuje. To máš. Aha. Dobré. No, no, tady jsou slunečníky. Velmi ceněnou komoditou. O. Možná jsem se měl trošku vyčistit ten inventář. Dobrá, jo, co ještě tady máme? No, to je docela velká oblast. A výborně. O, aha. A jo. A máme zajímavé věci, zdá se. Enforcer Krištof. To vlastně ani moc nepotřebuji plnit, ale... Aha. Jo. Jo, kde je ten Markýz? Tamhle je Markýz. To je... Proč je to tak těžký tohleto přeběhnout, by mě zajímalo. Asi protože to nemám dělat. Zajímavé, že jim světlo způsobuje v celku uvěřitelné deprese. A další úkol, tady je ta, tady je Sabina. Sabina, tamhle je Sabina. Ježiš, ne, to už se mi nechce dělat. Možná později, musím dělat tady příběhové úkoly. Musím najít tady Markýze.
Nevím, co se mu stalo, ale... Nevím, že nic příjemného. To máš. Into the light with you, weakling. If you discover my teapot, drink it! To muddle! One befuddle, two from puddle! Yeah. Tak jo. A se byla jsem už dolů. Jsme rychle za ní. Draenic Stone, to máš z Draenoru tohle. Dobrý den. Uncrowned, found the ground. Hidden, darkness. Save. No. Within, akin. Lloyd, hurt the Odor. Tubbins and Gubbins can fix. Tea makes the bad light go away. Yes, I do believe. A tea party is in order. Krása. Tubbins knows best. Tubbins tired. Tubbins and Gubbins can fix. Tak jo, jde se dělat čaj. You rest. Tubbins make tea. Co teď mám dělat? Tea make the Odor happy. Hezký klobouk. Think hard, Tubbins. Recipe was... Three parts smelly stuff. Green. Už aspoň chápu, co mám dělat. Three parts smelly stuff. Rank rocks. Four parts rank rocks. Ježiši. Two parts burny bumps. Mám to ukočit sám. One part wicked wood. Krása. No, tak dělej. All fingers parts, prickly pokers. Fingers. No, to jsem toho teda pozbíral.
To bych původně řekl. Hezký předmět. A to je taky úkol tohleto. I'm the pretty one. No jo. Tea always make Theotar feel good. No jo, proto se jmenuje Theotar. Hello, darkness, my old friend. My dear Tobbins. Those extravagant new flavors almost make the pain bearable. Gubbins, I presume you've reconstructed my parasol by now? Yes! Gubbins do good! Indeed, you do, my friend. More than most. Tak jo. I warn you, I tolerate no bamboo. Čas, co vypadnout opět. It is a beautiful day for a stroll. Will you be joining us, Lady Sybil? Clouded turn when ruins burn. They will learn. Delightful. Let's take the scenic route. Mm-hmm. Oh. Mě zničit. Co je? Those shrouded ruffians are quite the bother. Věru. Ruffian's lair up on the hill. They shrouded asylum. Lost shards and lazy guards in our backyards. Seems they had sent another emissary to welcome us. I need to tell you something first. Uh-huh. Nice. Way more. Some of my favorite strolls have been sprints. Oh. Hey, mama. A little more shade, Gary.
Ano, tohle je jako když Asmongold vyjde na slunce. No. Další Markýz. A jo, tak. And a good day to you as well. We must be off. I'm out of range. Tubbies, some tea while we wait. This has been quite the scintillating stroll. The sanctuary is close ahead. Allow me to do the honors. Empty hall is never full, always dull. Yes, my mistake. Please allow Lady Sybil to do the talk. George Shards, it's good to see you. Já, začíná bolet hlava. I love happy reunions. Let's all drink some tonight, drunk. Výborně. Já prodáváme všechno. Tohle se tady nechám, to je hezký. Pěkné věci, ale... Vzhled se mi uložil a víc z toho nepotřebuju. Aspoň mám taky konečně předměty trošku na úrovni. Tak, dobrý. 15 000 zloďáků, to je pěkný. Takže Sinfall je asi na řadě, zdá se. Jo, aha, to je tady, dobře. Oh, to je hezký. Dobrá, no, a řekl bych, že tady to už můžeme ukončit. Takže děkuji za pozornost a příště na shledanou.